hlasování proběhlo s tímto výsledkem. První cenu, to znamená tričko, pivko a klobásku, vyhrává vstupenka za 50 korun, a to číslo 0433, to znamená 0433. Takže divák se vstupenkou 50 korunovou s číslem 0433, první cena. Druhá cena, pouzdronomobil, pivko a klobáska, vstupenka za 40 korun, číslo 0567, 0567, druhá cena. A třetí cena, sluneční brýle, pivo a klobása, vyhrává vstupenka 50 korunová, číslo 0461, 461, 50 korunová, třetí cena. Ceny dodala paní Hrušková, provozovatelka místního bufetu, takže přijďte k nám pod tribunu a my vám ty ceny rádi předáme. Jinak, kdo pozorně sleduje divizi C, případně FK Benešov, tak v tomto týmu hrají tři bývalí exitoví hráči. Jeden neproměnil pokutový kop, to je hráč číslo 6, Tomáš Pilík. Další hraje v útoku, 14, Martin Ešpor. A Pavel Čmoč, číslo 21, hraje stopera. Takže Benešov je zkušené mužstvo a 1-0 po první půli můžeme považovat za úspěch domácího týmu. Thank you.
vaši každý díl jsem svůj, abys před spáním si mohla číst, protože ty jediná přece dobře víš, že ti to začíná. Týmu hostí došlo ke střídání ve 46. minutě. Hřiště opustil hráč číslo 16 Marek Čížek a na hřiště vstoupil hráč číslo 12 Filip Bílek. Thank you.
Thank you.
56. minuta, střídání v týmu hostí. Ze hřiště odchází hráč číslo 15 Petr Hampl a na hřiště vstupuje hráč číslo 2 Sadiq Daniil. Yeah, see the doctor.
2-0. Zara, zara! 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 Zara, zara!
fandíš nebo co? Utkání sleduje, doufejme, 165 spokojených diváků. Děkujeme za nás. V 70. minutě dochází ke třetímu střídání tým hostí. Hřiště opouští hráč číslo 5 Pavel Roháč a na hřiště vstoupí hráč číslo 11 Miroslav Tomek. První změna v sestavě domácí ze hřiště odchází Tomáš Podrajský číslo 10 a na hřiště vstupuje Jakub Macák číslo 12. Thank you.
84. minuta, žlutá karta, dostali hráč domácích číslo 17, Vít Staněk. Vamos a ver de qué se trata.
89. minuta, poslední střídání v týmu domácích. Ze hřiště odejde střelec dnešního utkání, kapitán týmu, hráč číslo 7 Štěpán Blažek, a na hřiště vstoupí hráč číslo 4 Jakub Novák. Tuto funkci převzal hráč číslo 6 Jakub Trejba. Které si Cibina vychovala na rozdíl od všech týmů vlastně divize C. Takže ještě jednou, kluci, děkujeme realizačnímu týmu výboru RMSK a doufejme, že se sejdeme ve zdraví na první mistrovské utkání nové sezony na Bičovskou pouť. Ještě jednou děkuji a přeji hezký zbytek dne. Thank you.
Thank you.